Tohle je 5 těch nejvzácnějších itemů v Minecraftu. Na 5. místě se nachází Elytra, která se vyskytuje jen v End City s dost velkou procentuální šancí na spavnutí s porovnání s ostatními itemama. Po Elytře tady máme Nether Star, kterou získáte ze zabití vidra. O něco vzácnější je ale enchantovaný zlatý jabko, u kterého už máte opravdu nízkou šanci na získání. No a získáte ho tak, že ho najdete ve strukturách, protože vykraftit nejde. Získání hlavy z nějakého moba je ještě těžší a ještě vzácnější, protože k tomu potřebujete Charged Creepera, který musí vybouchnout přímo vedle moba, ze kterého vám ta hlava padne. O těchto itemech už jste pravděpodobně asi slyšeli a možná jste je i získali. No ale ten nejvzácnější item v Minecraftu, o něm jste ještě neslyšeli podle mě. Je to Arrow of Luck. Ten se volí získat pouze ve speciální snapshot verzi, a to za pomocí Fletcher Vesničana, který musel mít úroveň Mastera. To všechno ale ještě nestačilo, potřebuje se totiž i hodně štěstí, jelikož byla jen 4% šance, že právě Vesničan bude prodávat tenhle nejvzácnější item v Minecraftu. No a co si o tom myslíte vy? Existuje podle vás ještě něco vzácnějšího?